Jsem rád, že jsme konečně dneska vyhráli. Góly byly dobrý, jo, dával dvakrát Šumák, Dušek, nechtěl bych jako vyloučení. Jsem spokojený s vítězstvím. A takhle jsem to postavil sám podle svýho, takže se to dalo. Mohlo by to být ještě lepší bez těch vyloučení, ale budu spokojený, i když vyhrajeme příště. Děkuji, trenér HC Lev Miroslav Roulík.